Nové zámky. Příští zastávka Ostrolovská. Ostrolovská. Příští zastávka Čechova. Čechova. Příští zastávka Poliklinika. Přepravní kontrola. Vážení cestující, připravte si prosím své jízdní doklady. Děkujeme. Poliklinika. Příští zastávka
Rosenauerova. Rosenauerova. Příští zastávka Jana Bechera. Jana Bechera. Příští zastávka Spolková. Spolková. Autobusové nádraží Spolková. Autobusové nádraží Spolková.
Příští zastávka u Lišky. Lišky. Příští zastávka městské lázně. Městské lázně. Příští zastávka, nákupní zóna. Nákupní zóna. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.